Zkoušli jsem dávku. Až vejka, jo, ne americký. Ale jak mě mají starý koliny. No, třeba nový pocit, jak mě na ten balkon. Blbě se opře. No za to ty moje maskování, tyhle ty. To jsou průzkumáci, vole, evidentně. To je jeden z prvních paparazzi. Ale jeden tank měl být nějaký fakt velký a ten ho prej nepustili přes hranice. Naštěstí můžu točit i dva fotky. Když si volají normálně starou vysílačku, to je moc, ty vole. Volej, vemte ho. To je ten zlej. Počkej, jak se kynulo takhle? Toho velice by si chtěl zkusit to zařídit, ty vole. Jsi skvělý. Co bych řekl, k čemu je tam to traverzat, ty vole. Mě oni říkali, že mají prostředkem, tak aby to poznal možná. A stejně mu to nejde, ty vole. No, jo, ty jsou. Cyklání. Ty vole, víš k čemu? Teď s tenhle, jak to máme předu, tak je tam háky možná trhly do snáčky. Mě vždycky něco chytil. No, pěkně. S bazukou pěkně. No.
Zajímá, jestli některý auta jsou v takovém stavu, ale nesmíte stavit, nebo nám to chcípne. To je hustý. Jsou dobrý. Chyda. Já mám jenom svoji holky oblečení. Ukaž kozy! Jsou policajti, ne? Jo. Ne Topfer, nevidím ho. To víš. Nice, how much? Okay. Jo, jsem se lajk, ty vole. Začínám bát, ty vole. No, to není dobrý, ty vole. Ten má dělaný spodek, už si ty vole. Nechceš vejky, no to už máme tak. I like her looks when I carry her books in Kalamazoo. I'm gonna send a wire hopping on a plane. And my dream is I'm in here. YOLO! Čekám, kdo si půjde pro vlečku a přejedu mu nohu. No, máme to štěstí, že ještě spoustu z těch veteránů máme to zažít. Za pár let prostě nebude. Caution, left hand drive, no signal. Ale má dobrou loketní opěrku, ne, z boku, čím se rozhodl. Jo, no. Ale tam je Jonathan Davis na korbě. Dropkick Murphys. Já těm se bude točit palice, takže jdeme na místě.
pecky, ty. No, je jich dost? Alož tomu! Ty vole, ale dobrej. Neboli. Neboli! Takže odkud to bych tady vykradl. Jak to není slyšet, ne? Kolo nahoře. Asi nebylo moc spolehlivý auto, když to dávali s kolem. Na dojezdy. RAF to bylo to, ne? Britský letectvo, no, že jo? Víš. Ve kluci, ale ten Willis nelítá, ty vole. To víš. Dobrá fixka, ne? Takhle do města. To já vím. Když spadneš, tak si ti vystřelí vesta vzadu. Jej. Tady si vybavím, jak s těmi byli sama jezdili rychle v tom terénu, jak jim nakládali, ty vole. Byl převratný on to. A otec si pořídí Wranglera, vole. Posadí se takovýma píčovinami. Že kdyby měli jsme nějaký sraz takovýhle, tak se mnou krát vysmíl. A je paráda, že jim to nevychází, že fakt staví trošku, že kolikrát. Aspoň si to může projít, no. Bali! Dobová zrcadlovka. Mazec, jo. Se ty káry, co museli vydržet. Pasák nejede. Tak potřeba na zimu, ty vole, na odpíření sněhu. Ruční řazení po motorka vedle nádrže. Jsi asi zdravotníci, viď? Nebo jen na tom kříži něco chybí? Zamalovali to zahnutí.
Dívám to z vlastní kostí. No, 15 minut, budu nahrávat týden. Jak má tu auto sračku na toho malýho, ne? To asi není nic dobrý. Ale maminka říkala, že si od ty lidí nemám brát čokoládu a bonbony. To je evidentně na trhání drátů, že tam zajeli čumákem a začali rvat osnáč nebo něco takovýho. Ale my to měli, že jakoby jezdili bez toho skla. A já jsem tam někdy četl, že se stalo, že potom takhle jeli, nevšimli si osnutýho drátu. A vzalo ti to prostě... Jo, hlavně. Že jim to jasný. Takže tam měli tyhle ty traverzy, aby se jim to tam... Jo, to je pravda. Jo. To je hodně, ty. Tak ty jsou nejdochovalejší a hlavně se dají koupit i repliky třeba. Že koupíš tu skládačku, tady je nějaký video na netu, jak nějaký vojáci to rozloží a složí. Během prostě minutový jo, video jo. A komplet ho rozloží a nesou, přenesou ti ty díly a pak to zase složí zpátky. Ale je to nějaký novější velice teda. Kámoška to pom. Tam má králíky, ty vole. Depeše. To hodná. Slepice ne, vole, to první. Majíčka na frontě. Ty krás. YOLO a sex. Vyblednul trošku. Asi moc sluníčka. To vypadá na jedný z prvních Fordů. Jak jsou 150, 250, 450 jak první. No. Klasický. Říkám, ten Glenn Miller měl jet vole dopředu, kdy měla hrát jedna skladba, naladit to na rádio a že by to streamovali. Ty krávo, prekopni mi tam tu jedničku, vole. Teď to bude samej Viliš. No, ale že jich nejímá. Thank you.
Ne, elektronický, já myslím, že si bude točit, ty vole. Víš, vole. Vojenský sound system. Crowd killer. Já nevím, co to znamená, jo. War is hell. A naproti máme možnost vidět současná. Každodenní bojová vozidla do silnější dopravy. To znamená, že zaměřuje. Já nevím, jestli to nemá něco společného s těma ostnáčema třeba. Ne, oni jako kraut říkali Němci obecně, jo, no. Tak. A nevíš proč? To se dalo zjistit více. Že to byla přezdívka pro nějaká. To je z toho, z kyselýho zelí, ze sauerkrautu. Jo. Já nevím, jestli ketupe, nebo to je hladký zelí, nebo... Můžeš tam poslat tu popelnici. Hej, tady už tady jde. Jo. Teď hraje Miller z těch repráků. Co? Teď hraje Miller z těch repráků. Glenn Miller. Jo. To se střelili, myslím, někde. On byl nějaký, nevím, ne úplně pěšák, ale za války tak měl jakoby orchestra hráli a pak ho někde se střelili. Má tuhle tu klasickou, tenhle je s textem, a jinak je to i bez textu. Ty bys nám vlastně Pepo mohl dát nějaký kafe, vej? Mistr přes kafe. Není problém, není problém. Dám tady... Aeropress. Tady vyjmenuje 15 druhů. A nebo vám udělám klasického tour. Ale máme dobrý koláčky. Ty byla furt jako, to furt nekončí. Jde. Pomalu tu spojku. A skočí jak na panu. Ale zatrnul mu, viděl jsem ten skuprnilej výraz jenom. Teď ne, teď ne. A došli, hele, došli. Prej v Normandii si mě taky nenechal ve štychu, tak to nechci mě tady na Klatovské. Mám furt nutkání plivnout tu žvejkačku. Champagne showers.
Na konci samozřejmě nesmí chybět, vole, ze Salonu, vole. ACW4, vole. To aby se tam nepřisrali. Jak mu tam hučí alternátor, slyšel jsi to, jak jo? Ten je na blejskaný, jde. No už je něco novější. Chce trefit ke stromu. Like a boss. Tankovat na náměstí, některý z nich. Tak tady vidět prostě jakýkoliv auto, tak mají prostě kanister nebo dva, že prostě s tím počítali jako.
prohlídneme, vole, zmrdy, vole. Tajný, s radarem. A hádal jsi s ním o nějak, nebo ne? Bude konvoj tramvají, no. Musím je koupit na něco. On dolary neberou, vole. Ty piče vody, tlustí někam. Co? Fixka, no, takový cruiser je udělaný na motorku. I když to možná tam... Ne, je to fixka, no. Nebo ne? Ne, není. Má tam volnoběh. Ale prostě cruiser do města, no. Udělaný. Jebat.